Dobré poledne u počasí. Teploty zatím zůstávají mezi 10 až 14 stupni. 14 stupňů je na jižní Moravě, třeba v Brně, Žabovřeskách nebo v Diákovicích. Zatím stále zůstává většinou zataženo anebo skoro zataženo. Ta tmavá místa naznačují, kde se přece jen oblačnost alespoň na chvíli rozpustila. Ukázalo se sluníčko. Je to ve středních, severních a také ve východních Čechách. Na Moravě a ve Slezsku převažuje ale zataženo nebo skoro zataženo. Kopce jsou v mracích, oblačnost je tedy nízká. Kopce jsou v mracích i v Jizerských horách, v Krkonoších nebo také v Jeseníkách a Beskydech. V Teplicích bylo přesně v poledne oblačno nebo skoro zataženo, takže tady se aspoň na chvíli oblačnost rozpustila. A na některých místech taky slabě prší. Momentálně třeba v Orlických horách, v Jeseníkách, v Beskydech a obecně v Moravskoslezském a na severu Olomouckého kraje, ale slabý déšť anebo mrholení se vyskytl hlavně dopoledne i na Šumavě. A teď ale déšť a mrholení slábne anebo ustává. Mraku zůstane hodně i během příštích hodin, bude zataženo až oblačno, výjimečně může mrholit, četnější bude právě mrholení nebo slabý déšť na severovýchodě Česka. Odpolední teploty dosáhnou dnes maximálně na 12 až 16 stupňů Celsia a foukat bude slabý severovýchodní až severní vítr. Silnější trochu bude vítr na Moravě a ve Slezsku, tam bude foukat mírný. Během noci bude hlavně na východě republiky obývá oblačnosti dál pokračovat místy až na polojasno anebo i jasno, ale začnou se zase tvořit mlhy. Víc mraku zůstane v Čechách, hlavně na západě a jihozápadě Čech. Teploty v noci klesnou na 9 až 5 stupňů. Právě tam, kde bude polojasno nebo jasno a nevytvoří se mlha, tak tam bude kolem 3 stupňů Celsia a mohou se ojediněle objevit i přízemní mrazíky. Vítr bude v noci foukat slabý, proměnlivý anebo severní. Zítra by mělo být také hodně mraků, oblačno až zataženo. Pršet bude opravdu jen výjimečně, ale večer nebo pozdě odpoledne a na večer se bude oblačnost opět rozpouštět a může být na některých místech zase i polojasno. Zítřejší odpolední teploty budou stejné jako dnes mezi 12 až 16 stupni. A teplota v 1000 metrech na horách by zítra měla být kolem 7 stupňů. I zítra bude foukat severní vítr, a to slabý. Bio pro zítřek je jednička, nejnižší stupeň zátěže. Slunce zítra zapadne přesně v 19 hodin a vyjde ve 6:45. A tlak bude nejdřív slabě až mírně stoupat. Odpoledne a večer už se měnit nebude. Chladná rána nás čekají i v dalších dnech, ve středu a ve čtvrtek. I ve středu na některých místech, kde bude polojasno, se mohou objevit teploty až 3 stupně Celsia ve 2 metrech a ojediněle přízemní mrazíky. Ve středu bude nejvíc mraků na severu a severovýchodě Česka. Tady bude taky na některých místech pršet. Jinde bude oblačno směrem na západ a k večeru i polojasno. A odpolední teploty stále mezi 12 až 16 stupni. Ve čtvrtek bude chladné ráno, teploty obecně 7 až 3 stupně a ojediněle přízemní mrazíky. Na severovýchodě bude ještě ráno a dopoledne doznívat slabý déšť a bude tu víc mraku, jinak bude převažovat polojasno. Zase ráno se ojediněle vytvoří mlhy, možná budou i četnější. No a večer bude naopak na severozápadě Čech mraků přibývat. Teploty se i díky slunečnému počasí dostanou na 18 až 22 stupňů. Na severovýchodě republiky, to znamená na severovýchodě Čech a na severní Moravě a ve Slezsku, bude trochu chladněji, 15 až 18 stupňů. V pátek bude nejdřív hodně oblačnosti, oblačno až zataženo, místy bude pršet, ale postupně bude od západu mraku ubývat až na polojasno. Noc už nebude tak chladná, teploty budou kolem 9 a odpolední mezi 16 až 20 stupni. Hodně mraku je nejen u nás, nízká oblačnost se vyskytuje i v okolních státech, prakticky v celé střední Evropě. Ochladilo se nejen u nás, ale také v Alpách, třeba ve Švýcarsku v nadmořských výškách nad 2000 metrů. Napadlo několik centimetrů nového sněhu. A příliv chladného vzduchu bude pokračovat i v příštích hodinách a dnech. Tolik informace o počasí. Hezké odpoledne.